Tak ahoj, vítejte u nového videa a tentokrát jsem si pro vás připravila takový trošku netradiční video na mě, ale myslím si, že jsou to fajn tipy na lepší a kvalitnější spánek. Já si myslím, že přece jenom všichni se rádi jako vyspíme dobře a kvalitně a tak jako líp odstartujeme ten svůj den. Takže jsem si tu sepsala pár tipů, co pomáhají mně a co teda pravidelně používám, abych se líp vyspala. Mám to teda na telefonu. Tak doufám, že vám to nebude vadit, když si občas do toho podívám, abych to tak jako řekla postupně, tak jak bych si já to představovala. Tak a jako první věc by byla, že se snažím 2 až 3 hodiny před spánkem nejíst. Ono přece jenom, když se nejíme, tak to tělo začne nějakým způsobem pracovat. Je ten náš metabolismus, takže takhle to tělo je takový jako vyklidněný a takový jako připravený k tomu spánku. Takže to je jako by věc, kterou se snažím opravdu dodržovat a přijde mi, že funguje. Druhou věc, co tu mám, je pití bylinných čajů. Já teda nejradši piju hermánkový čaje nebo mateří doušku, myslím, že tam mám. Myslím, že od tety jsem dostala teď takovou jakoby směsici čajů, jmenuje se to Dobrá nálada. A snažím se to pít tak maximálně tu hodku a půl před spánkem, protože ono přece jenom bychom pak zase chodili pořád čůrat. Ale takhle vlastně ty bylinky, které jsou jakoby přizpůsobeny k tomu, aby nás trošku jakoby sklidnili a líp se nám usínalo, tak se snažím tak hodku a půl před spánkem si ten čaj v klidu vypít. Ono vám to někdy zažene i chuť prostě na jídlo a pak člověk si jde v klidu lehnout. Jako třetí věc tu mám, že pokud mám nějakou myšlenku, tak si ji musím napsat. Protože už se mi několikrát stalo, že jsem si ji prostě nenapsala a furt, jak jsem usínala, tak jsem pořád přemýšlela nad tou věcí a protože jsem se bála, že ji zapomenu a prostě takže jsem se naučila teď, že pokud mám nějakou myšlenku nebo pokud na něčem přemýšlím, že potřebuji to udělat třeba v následujícím dnu nebo v následujícím týdnu, tak prostě si tu myšlenku musím zapsat. Ať už je to, že potřebuji něco udělat nebo potřebuji něco koupit, zařídit cokoliv, tak si to prostě musím napsat, jinak prostě neusnu a budu se 2 hodiny převalovat a pak se mi stejně stávalo, že jsem tu věc zapomněla. Takže si myslím, že ideální věc je to napsat někam do diáře, klidně i na papírek, jenom nějaký poznámkovej nebo ideálně do telefonu. A takhle jdu spát aspoň s tou myšlenkou, že jsem si to zapsala, takže ráno budu vědět, co jsem chtěla, nebo na čem jsem přemýšlela, nebo co potřebuju udělat, nebo komu potřebuju zavolat. Přitom je to taková úplně jednoduchá věc, ale myslím si, že to je určitě tip, který stojí za to vyzkoušet. Jako čtvrtou věc tu mám, že odložím telefon a v tom vidím fakt jako velký rozdíl, protože já jsem byla ten typ člověka, že třeba jsem šla si lehnout a ještě jsem koukala na nějaký videa, nebo na nějaký seriál, nebo na nějaký film, to je úplně jedno, prostě jsem koukala do toho telefonu. A přece jenom vás to tak jako probudí, protože na vás svítí ten jas, svítí na vás jak kdyby to modré světlo, jak se říká, ale tím pádem ten mozek pořád pracuje a pracuje i potom, co ten třeba ten telefon na 10-15 minut odložíte. Takže já jsem pak měla hrozný problém usnout, a jako fakt velký problémy, takže jsem se naučila, že prostě ten telefon odložím a snažím se ho odkládat ve smyslu, že do něj nekoukám, tak aspoň hodinu, 3/4 až hodinu předtím, než jdu spát. A vlastně akorát, když přijdu do ložnice, tak si ten telefon dám na nabíječku a nastavím si budík a vypnu všechny upozornění, vypnu Wi-Fi, vypnu mobilní data, úplně jedno, co tam mám zaplýho, prostě všechno vypnu. Fakt jenom, abych ráno měla ten budík a s tím jdu spát. Dělá to hrozně velký rozdíl a vlastně vy ho ani nepotřebujete, ten telefon, jo, on vás jenom prostě vybízí k tomu, abyste zase na něco koukali. Vlastně když si vypnu ty mobilní data nebo Wi-Fi, tak prostě vám nepřijde žádná zpráva ve smyslu na WhatsAppu, na Messengeru a tak dále. Všichni z mýho okolí ví, že tohle dělám, už to dělám fakt jako hrozně dlouho, tak ví, že kdyby se náhodou něco stalo, tak máme prostě volat. Nech fakt jako nikdo se nedopíše ve smyslu Messenger, WhatsApp a tak dále. Takže kdokoliv ví z mýho okolí, že kdyby se náhodou něco stalo, nebo oni potřebovali něco, že mi prostě mají volat ve dne, v noci, samozřejmě jako vezmu ten telefon, to není o tom, ale že prostě vypnete tady tyhle okolní věci k tomu, protože vy se připravujete na ten spánek, pro vás je důležité, abyste se kvalitně vyspali a je to úplně jednoduchá věc a pokud si nastavíte nějaký režim, tak je dobrý ho dodržovat a pak už vám to přijde jako naprostá automatická věc. Jsem s tím naprosto spokojená a nepotřebuju večer na nic koukat, když si jdu lehnout. Jako pátou věc tu mám čtení knížek. A to je věc, kterou jsem hrozně praktikovala minulý rok a pak nějak okolo, podle mě, koncem října, začátkem listopadu jsem od toho úplně opustila a
Zase jsem nebyla v tom svém režimu, takže mi to tak nevadilo, ale teď jsem zase začala na začátku ledna prostě každý večer fakt číst a je mi úplně jedno, jestli přečtu 10, 20, 2 stránky, ale prostě si lehnu do té postele, ta už tady leží se mnou, vezmu si tu knížku a prostě jak se cítím, nebo jak se moje oči cítí, tak si buď přečtu 2 stránky, přečtu si jich 10, jo, prostě záleží to na vás. Není to daný tak, že prostě jo, tak dneska přečtu 2 kapitoly. Ne. Záleží na vás, jak vy se na to cítíte, ale ten mozek vás krásně uklidní na ten spánek, připraví vás tak pěkně a ta knížka vás tak jako pěkně, já vždycky říkám, jako připraví k tomu spánku, no, ale mě tak jako unaví a pak jsem taková jako už tak jako klimbám nad tou knížkou, jak si vždycky říkám, jo, tak ještě dočtu tady tu stránku a už jdu spát, ale fakt jako vidím v tom velký rozdíl a říkám, dělám to teď od začátku ledna a jsem s tím naprosto spokojená a fakt jako každý večer prostě usínám úplně v klidu, vyklidněná, prostě nádhera, jako, a můžete číst jakoukoliv knížku, je to úplně jedno. Já jsem zastánce toho, že by lidi měli číst to, co je baví, takže vždycky to záleží na vás. Já jsem začala teď takovou jako jednodušší četbu, je to takový, podle mě to byl román, co jsem teď četla a bylo to fajn, každý večer byl fajn. A jako poslední věc tu mám, že snažit se chodit spát ve stejnou dobu. Myslím si, že teď to úplně není takový problém, vzhledem tomu, že máme pořád daný ty večerky, ale samozřejmě třeba v pátek jdeme trošku později spát, protože máme po té práci, tak druhý den nemusíme vstávat, teda pokud nechodíte i o víkendu do práce, ale prostě se snažit chodit spát ve stejnou dobu cca. Já se snažím chodit spát tak okolo tý 10:30, protože přece jenom v 10 jdeme s Teušem ven, chvilku nám to tam trvá, takže pak jenom přijdu domů, osprchuju se, vyčistím se, dělám si tu svou rutinu a jdeme spát, já teda s tou knížkou, ale pro mě je důležitý to jakoby ležet v té posteli v tu podobnou dobu, než jakoby přímo zalehnout, ono přece jenom každý den máte jiný, každý den je jinak náročný, každý den jste se vyspali trošku jinak, ale určitě je důležitý nechodit třeba každý den spát prostě v rozdílech nějakých 3 hodin. Takže myslím si, že spát v nějakou tu podobnou dobu cca, třeba nevím, půl hodky, čtvrtě hodky od sebe, je určitě fajn věc. Já doufám, že se vám tady tohle video líbilo. Jsou to typy, které já praktikuju teda jako fakt pravidelně a pomáhají mi k lepšímu a kvalitnějšímu spánku. Jenom bych ráda chtěla říct, nejsem žádný odborník, ale dejte mi vědět, hrozně bych si chtěla přečíst tu knížku, teď nevím, jak se jmenuje, ale myslím, že to je Proč spíme. Tak, jestli jste někdo četl, tak mi dejte určitě dolů vědět do komentářů. Kamarád jí četl a říkal, že byla docela náročná na čtení, že se nějaký ty věci musel číst i víckrát za sebou, ale určitě bych si chtěla přečíst, zajímal by mě váš názor na ní. Budu moc ráda, když mě začnete odebírat na mých sociálních sítích, na Instagramu, popřípadě tady dole na YouTube, moc tím podpoříte můj kanál a uvidíme se brzo u dalšího videa. Tak pa!